Fantagiro ani v nejčernějším snu, že prožije svoje největší a nejnebezpečnější dobrodružství. Zlatá kštice, naše království je překrásné. Stromy plné květů a plodů. A v mé stáji je pořád dostatek dobrého a vonavého sena. Neříkej mi, že z tvého srdce vymizel veškerý cit a že tě nedojímá krása přírody. Rozhodně nemohu říct, že by mě dojímala. Řekněme, že se mně líbí, ale mám-li být upřímný netolik jako kupka dobrého sena. Jsi opravdu nenapravitelný. Nedělal bys nic jiného, než baštil. Půjdu si natrhat kytici květů. Ne, květiny ne. Víš, že se mě po nich chce kýchat. Raději bych se vrátil domů, Fantagiro. Neboj se, budu hned zpátky. Květiny, květiny, květiny. K čemu jsou takové květiny dobré? Jíst se přece nedají. Kdybychom raději nazbírali trochu sena, to by bylo mnohem lepší. Co tady tak příjemně voní? Začínají se mi zbíhat sliny. Seno? Ano, skutečně je to seno. Pak má tedy tento les také něco pro mě. No, ale co pak je to za podivnou kupku? Kam pak mi utíkáš? Zastav se, vrať se zpátky. Ani jsem tě neochutnal. Vrať se zpátky, no tak. Pojď, koníčku, ještě pár kroků a můžeš toho sníst, kolik budeš chtít. Už se těším. Zlatá kštice, přestaň s tím. Ještě chviličku a jsem u tebe. No tak, Fantagiro! Zlatá kštice, kde pak jsi? Nelíbí se mi, když se mnou takhle žertuješ. Hledáš snad svého koně, princezno? Tady je! Zákeřně se mě zmocnili. Kdo jste? Vraťte mi i hned mého koně. Škoda, že nejsi ozbrojena, není-liž pravda, Fantagiro? Aby ses nedivil. Mám někoho vždy při sobě. Neříkala si, že jde o brojištku. Děkuji. No tak, na co čekáte? Čeho se bojíte? Vzmužte se. 5 na 1. No tak, slyšíte? To vám přijde draho. Dnes se nám náš lov vydařil. Nechte mě. Nechte mě. Tak dost. Kam mě to vlečete? Přestaň sebou už konečně mrskat. Slyšíte? Pusťte Zmrkni, mě. stejně tě tam dole nikdo neuslyší. Kdo vám přikázal, abyste mě unesli? To se brzy dozvíš. Mohlo mě hned napadnout, že tohle může být jen tvoje práce. Ty se asi nikdy nezměníš, černá čarodějko. Protože věřím ve své hodnoty a ne v ty tvoje. Jsem čarodějnice a chtěla bych se chovat jako čarodějnice, ale tvojí vinou už ani nevím, co je to zlo. Tak konej dobro. To si troufáš říct černé čarodějce? Ha. Jen tvojí vinou jsem ztratila svoji pověst. Jestli budu takhle pokračovat, budu nakonec vymazána z černé knihy zla. A pro takovou hloupost si mě nechala unést těmi darebáky? Teď, když ses vymluvila, mohu odejít. Ovšem, jestli to dokážeš.
tím hodláš získat, černá čarodějko? Jistě mě někdo dříve či později půjde hledat. Ne, Fantagiro. Jenže tě nikdy nenajdou, moje drahá. A chceš vědět proč? Protože zítra ráno, hned za úsvitu, zemřeš. Černá čarodějko, počkej, promluvme si. Jistě se najde jiný způsob, jak tvoje starosti vyřešit. Já tomu nevěřím. Jen zlo může odstranit zlo. Kdo to mluví? Kdo jsi? Nikdy jsi neslyšela o tom, který již není, a o světě jinde? Ne, nikdy. Takže možná nevíš, že jsou i jiné světy mimo toho tvého, světy ztracené v čase a v prostoru. Proč si zakrýváš svou tvář? Protože je odlišná od té tvé a mohla by ti nahnat strach. Mě nevyděsí žádná tvář. A navíc tvůj hlas ve mně vzbuzuje důvěru. Ani tato tvář v tobě nevyvolává děs? Nutí mě k úsměvu. Připomíná mi košík s ovocem. Nesměj se mi. To bych si nikdy netroufla. Jen si mě malinko rozveselil. Nemohl bys mi rozvázat pouta? Ano, pokusím se. Prosím za odpuštění. Moc mě to mrzí. To nic není. Odpusť mi. Ale pověz mi, existuje tady rostlina přání? Ne, nikdy jsem neslyšela o rostlině toho jména. Ne, to mi neříkej. Bez té rostliny se mi nikdy nepodaří vrátit se, kam patřím. Bez ní se nedokážu vrátit do světa jinde. A odkud pocházíš? Odnikud. Zrodil jsem se z kouzla toho, který již není, bezejmenného, jenž cestuje ze světa do světa a všude, kam dorazí, se snaží všechny zotročit. Přináší válku, ničení, smrt. Existuje jediný svět, kde jsem se mohl skrýt. Svět, kde neznají válku, ani násilí, ani zbraně. Svět věčného míru, svět lásky, svět jinde. Sklizeň je bohatší než obvykle. I ryby se nyní chytají příliš snadno. Ale co to říkáš, Asterie? Ne, věštby nám nejsou příznivé. Nesmíte si hromadit jídlo. Zbavte se těch zásob. Podíváme se, co nám říkají posvátné mušle. Stále nám dávají stejnou odpověď. Co v nich čteš? Že nám brzy nastane změna. A to, co se stane, bude veliké neštěstí. Asterie, proč? Je to něco, co ani já příliš nechápu. Proč bychom to měli dělat? Tiše. Říkají nám, že brzy přijde den, v němž se ze země zrodí zlé ovoce a že tyto plody zla nám nebudou sloužit jako potrava, ale bude to poprvé, kdy bude naše jídlo pojídat nás.
Mámo, podívej se, co jsem chytil. Vidíš, jak je veliká? Jsi šikovný, Mázalo. Nedám ji sušit na sluníčko. Udělám vám ji dnes k večeři. Mámo, je to veliká ryba, není jí trochu moc pro nás 3? Koho chceš pozvat, Ezélo? Přece Sarsuta. Tak to jsem měl ulovit mnohem větší rybu. Co myslíš, Sarsuté? Ano, vlastně ne. Ale dnes večer nebude asi tak hladový. Cpe se už teď. Já se cpu? Já přece vůbec nejím. Už 3 dny jsem neměl nic v puse. Rád přijímám tvoje pozvání, paní. Nechápu, co na tobě moje sestra vidí. Nech si ty řeči. Rozhodně je zdvořilejší. Mázalo, přestaň ji zlobit. A Sarsuta taky. Přijdu brzy, maminko. Počkej, Mázalo. Musí mít očisat ovoce. Kdo se bude starat o sestru? To může Sarsut, když jsou takoví přátelé. Gibirindami. Větve vzhůru. Astérie, počkej na mě. Prosím, aspoň jedenkrát mě nech vstoupit do svého království. Co si myslíš, že tam najdeš? Nevím, proto mě přitahuje. To jediné je v našem světě obestřeno tajemství. Měl by si víc vážit klidného života, protože brzy přijde den, kdy mír skončí. Budeme napadeni dřív, než si myslíš. Budeme napadeni? Opravdu? A jak se budeme bránit? Potřebujeme zbraně. Zbraně? Jaké zbraně? Kdo tě tomu výrazu naučil? Zbraněmi začíná veškeré zlo. Zbraně jsou v našem světě zapovězeny. Ty nevíš, že kdo by se jen odvážil vyrábět nebo vlastnit třeba jen jedinou, bude okamžitě uvržen do šaláře? Ale potřebujeme zbraně, když To budeme slovo napadeni. přede mnou už nikdy nevyslovuj. Vymaž si ho z paměti a teď mi zmiz okamžitě z očí. Jinak tě budu nucena začarovat do divokého prasátka. Řekla jsem, zmiz mi z očí! Co vy tady děláte? Nic, jen jsme šli na procházku. Určitě si to udělal své sestře na schvál. Vy jste mě tady špehovali. My a špehovat tě, to rozhodně ne. Mázalo? Snad se tady ještě nemotáš. Co se to děje? Mázalo, co děláš? Dej pozor, mám strach. Kdybych věděl, jaká je to hrozná lopota. Hrabali jsme hluboko všemi směry. Ano, hrabali jsme přesně tak, jak si nám řekla Astérie. Ale vůbec nic jsme nenašli. Žádné jiné království neexistuje. To mi neříkejte, musí to mít konec. Hrabejte, dokud není pozdě. Žádné nářky. Víte, kdo jste? Jak by ne, jsme krtci. Správně, a co krtci nejlépe umějí? Hrabat díry. No vida, tak se chovejte jako krtci. Pusťte se do hrabání a to hned. Rozhodně musíme najít někoho, kdo naše království zachrání.
budeme hledat. To je velká příležitost, abych viděl, co je pod zemí. Chceš snad vlézt do jedné z těch děr? Ty přece nejsi krtek. To ne, krtci už mě cestu vyhrabali. A co jestli se ztratíš? A nedokážeš se vrátit? Podstoupím to. Ne, nechoď tam, Mázalo. S Bohem, Mázalo, dávej na sebe pozor. Vzhůru, čeho se bojíš? Někde přece musíš vylézt. Když tudy proleze krtek, prolezu i já. Pomoc, netvor! Pomoc! Pomoc, netvor! Netvor! Pomoc! Neuvěřitelné. Tady je zbraní pro celé vojsko. Kde myslíš, že jsi, chlapečku? Jsem tady náhodou a už nejsem chlapeček. Nevíš, že kdokoliv se dotkne mého pokladu, bude krutě potrestán? Neudělal jsem to schválně. A jak to, že držíš v ruce meč? Kdo ti ho dal? Okamžitě ho polož zpátky. Vždyť jich máte tolik. Polož ho zpátky. Kam pak běžíš? Stejně tě chytím, Mázalo. Chytím tě. Vrať se zpátky. Vrať se, Mázalo. Neutečeš, vrať se zpátky. Hej, hej, příště se dívej na cestu, chlapče. Málem si do nás vrazil. To stejné platí i pro tebe, cizinče. Na cestě je tolik místa, musel si jet zrovna tudy? To je skutečně nádherná zbraň. Komu si ji ukradl, chlapečku? Je moje, vrať mi ji. A neříkej mi chlapečku. Vsadím se, že tvůj otec se už asi pídí po svém meči. Nemám otce. Vrať mi ho, patří mně. Chceš-li ho? Pojď si pro něj, ha? Proč tak poskakuješ? Spíš z tebe bude tanečník. Ten meč patří jedné čarodějce. A jestli se dozví, že si ho vzal, začaruje tě do divokého prasátka. Už mám opravdu nahnáno. No tak vstaň, chlapečku. Nechci ti ho ukrást. Já jsem Aries, a ty? Mázala, a ten meč je můj. Koupím ho. Co s ním budeš dělat, už jeden máš. Prodám ho za takový kousek, dostanu slušný peníz. Ale komu? Tady u nás nikdo zbraně neužívá, dokonce jsou zakázané.
To jsem se tedy dostal na divné místo. Tak ho prodám v jiném království. Prodáváš zbraně? Ty se tím živíš? Já prodávám všechno. A nejen za peníze. Já také směňuji, dohazuji a smlouvám. Potřebuješ-li něco, já ti to seženu, anebo jestli chceš, můžeš si koupit i mě. Tebe? Ano, rozlobil tě snad někdo? Tady mě máš. Já za tebe budu klidně bojovat a nestojím mnoho. Někdy jen stravu a nocleh, když jsem unavený. Ale odkud přichází člověk jako ty? Odkud přicházím? Odevšad. A jdu? Kamkoliv. Nemám ani půdu, ani dům, ani rodinu. Jsem synem větru a jdu tam, kam mě zanesou kopyta mého koně. Takže co chceš za tohle staré železo? Nauč mě bojovat. Tohle je úder orla. Meč musí dopadnout zhora. A zásah musí být překvapením. A tohle je úder delfína. Máš bystré pohyby. Vstaň. Především záleží na rychlosti. A víš, jak zní první pravidlo? Myslím to nejdůležitější. Nevíš? Vyber si protivníka, který je méně zdatný než ty. Nepřinese ti to slávu, ale zachráníš si život. A je-li zdatnější? Zkus mu boj vymluvit. A nenecháli si to vymluvit? Vezmi do zaječích. Do střehu. Není to špatné. Uchopení meče se jmenuje kočičí švih. A teď zkusíme šermovat. Snaž se moje údery odrážet. Úder zprava, zleva, zhora. Chlapče, jsi velmi šikovný, opravdu. Zaútoč! A když ti vezmu meč, k čemu ti bude umění bojovat? Nedělej si starosti. Můžu jich mít, kolik chci. Neříkej. A kde jsou? V království beze zbraní. Vím, kde jsou ukryty. To ti nevěřím. Jsou jich tam tisíce. Ale jenom já vím, jak se tam dostat. To je víc než zlatý poklad, chlapečku. Zapomněl si, že nechci, abys mi říkal chlapečku. Když se cítíš tak velký, tak ti něco navrhnu. Jako muž muži. Můžeme být společníky. Obchodovat můžeme spolu. Já a ty. A neošidíš mě? Neošidím. To by mě v životě nenapadlo. Ale abych tě přesvědčil, naučím tě úder orla. Ten úder jsem vymyslel já. Je to moje tajemství. Budeš neporazitelný, takže si to zkusíme, ano? Dělej všechno po mně. Začínáme pomalým uvolněním rukou. Hlavu vzhůru. Je to pohled hrdého orla. A teď pomalé otočení doleva. A teď nahoru. A teď výpad! Pojď sem, co se děje? Nechte ho! Co chtějí? Nechte ho! Pusťte ho! Nechte mě! Nechte ho! Pusťte mě, neslyšíte? Pusťte mě, nic jsem neudělal! Dejte mě dolů! Dovnitř! Tak a teď dostaneš, co zasloužíš, cizinče. Protože ses odvážil porušit naše zákony. Zbraně jsou v našem světě zakázané. Nevěděl jsem to. Přísahám, opravdu. A ještě větší prohřešek je učit bojovat děti. Takže tě teď odsuzuji k nejvyššímu trestu. Zaneste ho do vesnice, ať každý vidí, co se stane tomu, jenž hrubě poruší naše zákony. Jsem o tom nevěděl.
Přísahám, věřte mi! No tak, přátelé, nemůžete mě jen tak uvěznit. Jsem cizí... Jak mohu znát vaše zákony? Řekněte. No, chci řádný soud, slyšíte? Nepocházím z vaší země. Jak tedy mohu znát vaše přísné zákony? Nic jsem o nich nevěděl. Vždyť je to nespravedlivé. Příště už to neudělám. Prosím vás, pusťte mě ven. Neslyšíte mě? Jste opravdu všichni hluší? Přátelé, opatrně, prosím. Co se mnou chcete udělat? Já jsem slušný člověk. Spusťte klec dolů! Kam dolů? Ne! Do vody ne, prosím, ne! Trpím závratěmi! Ne! Pomozte mi, počkejte přece! Kam odcházíte? Nenechávejte mě tady! No tak, kam všichni jdete? Hej! Osvoboďte mě někdo! Osvoboďte mě! Pusť nás oba na svobodu, černá čarodějko! Nikdy tě nevyslyší, princezno. Vždyť je to černá čarodějka. Neposkvrň se další vinou, černá čarodějko. Nedopust se toho! Ty to nevíš, ale z království do království, ze světa do světa se šíří moc toho, který již není. Ale dřív, než dorazí sem, aby mě rozdrtil, budu dělat všechno pro to, abych opět získala svou moc. Když se dopustím jednoho velmi ošklivého a zvláště zavrženíhodného činu, mám vyhráno. Například, když tě zabíjí. Ale nepřeháníš trochu? O ne, právě naopak. Jaký je nejlepší způsob znovu získání svého postavení královny zla, než obětovat osobu, která je stělesněním mléka a medu, tu nejvíce ušlechtilou, nejméně sobeckou. Ano, přiznávám, Fantagiro, že mě to mrzí. Mrzí mě to? Nic mě nemrzí. Proč by mě to mrzelo? Usekněte jí hlavu! Neber to příliš osobně. Tebe se to netýká, má drahá. Nemáš na tom žádnou vinu, ale snaž se pochopit moji situaci. Kde jinde bych našla takovou oběť, jako si ty, s takovou pověstí dobroty? Okamžitě jí usekněte hlavu! Mámo! Mámo! Maminko, už jsem tady. Mámo! Tady jsem, mázalo! Hej! Vytáhněte mě někdo z té pasti! No tak zastavte se! Pusťte mě někdo na svobodu! Že nese velmi silný vítr! Nenechávej mě samotnou. Sarsu, ty slíbil si přece, že na mě dáš pozor, než přijde máma. Zavři se uvnitř, ne, zůstaň, prosím tě, můžeš sníst, co ale chceš. Ale máš v domě jen jablka a syrové ryby. Ne, zůstaň, prosím tě. Určitě pro tebe něco k jídlu najdu. Nemůžu zůstat, zavři se dovnitř. Mámo! Mámo! Mámo!
Mámo! Mámo! Nechte mě, vy odporné lusky! Mámo! Mazalo, chlapče, utíkej a nezastavuj se. Utíkej, utíkej. Mámo? Maminko, kde ses mi ztratila? Mazalo, utíkej, utíkej, utíkej. Maminko, kde jsi? Odpověz. Hej, chlapče, pojď sem rychle. Vlez do té díry, jestli si chceš zachránit život. Zajměte! Útěk vám nepomůže! Kde jsou vaše děti? Tady pojďte sem! Prohledejte všechny domy! Počkej na nás. Budeme za ní. Daleko nám nepočkej. Milé děvčátko, proč pak odtud chceš odejít právě, když je čas k jídlu? No pověz, malička. Prosím vás, milé rybičky, puste mě. Já nemám hlad, nechte mě být. Ne, ale my ano. Jo, to asi pochutnáme. Krásná ulička. To musí být Mázalo, mámo, Sarsutek, kde jste? Pomozte mi. Co se stalo? Proč křičíš? Rychle, rychle, sundej mě dolů. Syrová ryba se mně nikdy nelíbila. Za to ty se nám líbíš, chlapečku. Hnusné jablko. Pojď, musíme utéct, rychle. Pojďte sem! Vidíte? Tam dole jsou malé děti. Na té lodičce. Ať vám neuplavou. Zadržte tu loďku. Jsou na ní malé děti. A jsou tam hned dvě najednou.
tam! Co myslíš, unikneme jí? Zadržte, ať tam nezmizí! Podaň! Dej mi pokoj! No, hej, kam mi to utíkáte? Děti, poběžte sem! Musíte vstoupit mezi kořeny stromů! Když si postupně všechny zalezete do našich děr, tak vás odvedeme do bezpečí. Rychle! Honem! Spěchejte, ať vás nepochytají. Haló, lidičky! Vysvoboďte mě z té klece! Můžu vám pomoct! Potřebujete mě, tak mě vytáhněte! Je možné, že mě nikdo neslyší! Poslouchejte mě, můžu vás zachránit! Hej, tady jsem! Tady jsem! Slyší mě někdo? Hej, chlapečku, konečně! To ty jsi mě dostal do téhle kaše, tak mě z ní pomoz, dělej! Pomoz mi! Kryj si záda, chlapečku. Vytáhni mě. Snaž se rozvázat ten úzel a vytáhnout mě nahoru. Ne, tak ne, jsi blázen, vždyť se utopím. Mlč, sám tě nahoru vytáhnout nedokážu. Vždyť se utopím, tak jsem si tu záchranu nepředstavovala! Utopím se! Mohl bys mi skočit na pomoc, tak se bouhni! Mám klíč, dala mi ho Astérie. No tak na co čekáš, nestůj tam jako bambula! Takhle se potápí ke dnu, rychle! Pospěš si! Tak chytej, házím ti ho. Ne, raději ho neházej! No tak dobrá, házej! Dělej! Ne! Stůjte! Zůstaňte, kde jste! Utíkej, chlapečku! Chtěl jsem, abys mi tak neříkal. Ať ti říkám jakkoliv, uteč! Tady jsi. Kdybys věděl, co se nám přihodilo. Já to vím. Počkej, Mázalo. Kde je maminka? Na to teď nemysli, musíme se dostat k Astérii. A co je k čertu tohle? To je ten prokletý létající koráb. Ale vždyť teď neletí. Ale loď to je. Uvažte kotevní lano, nachystejte síť. Rozkaz, kapitáne. Vypadá to skutečně jako loď. Ovšem nyní je na lovu. Bratříčku, co budeme dělat? Chytili nás. Pomožte nám někdo ven. Vytáhněte nás někdo z té sítě. Pospěšte si. Skočte dolů. Pojď sem, rybičko. Vytáhneme si. Vytáhněte toho držouda na loď.
Jdu ti na pomoc. Na mě teď nemysli. Odveď ty děti do bezpečí a nestrácej čas. Ty jsi jediný, kdo ví, kde jsou zbraně. Utíkejte, dostanu se z toho. Jsi si jistý, že to chceš udělat? Naprosto. Bude to velice snadné, postačí jediný úder. A proč to děláš? Co je to za hloupou otázku, protože mě platí? A kolik ti zaplatí za můj život? Nech toho žvanění. Teď si mě ale otrávila. Dej jí hlavu na špalek. Mysli na výčitky svého svědomí. Na co? Tvoje svědomí ti nedá spát. Vždycky, když zavřeš oči, uvidíš můj obraz po popravě. Přestaň s těmi hloupými žvásty. Počkej, ještě mám právo na poslední přání. Ty, že máš nějaká práva? Opravdu? Každý odsouzený na smrt má takové právo. No, to je pravda, to má. Ale já ti takové právo s radostí upřu, protože jsem strašně zlá. Tak zaptej ji! To ne, protože má pravdu. Poslední přání je poslední přání. Ano, to dokonce chápu i já. To je ale vzpoura! Nemohu tomu uvěřit! No tak dobrá. Tak jaké je tvoje poslední přání? Poslední přání je důležitá věc. Musím si ho promyslet. Protože si nemohu dovolit je jen tak promarnit. Co se venku děje? Nebojte se, já cestu znám. To jsem ráda, že už jste tady. Chyběli jste jen vy tři. Ostatní už jsou tu. Teď bychom potřebovali velkého válečníka. Kde je tvůj přítel? Nejspíš ho chytili, ale mohl bych zkusit bojovat já. Možná, že se najde jiné řešení. Kde jen je? Asi už to vím. Už jsem tě našla. Tohle je vyhynulý druh. Je to opravdu poslední exemplář. Jak se jmenuje? Co je to, ukaž nám ji. Tohle je rostlina přání. Poslouchám tvé rozkazy, Astérie. Řekni mi přesně, co chceš a já to půjdu hledat. Třeba na konec našeho i těch ostatních světů. Tohle, že má být náš vojevůdce, který má bojovat proti těm skorábům. Neslyšel jsi? Může nám najít, koho hledáme. A může ho hledat kdekoliv. A přivést sem. Ale náš svět nemá válečníky. Řekla jsem kdekoliv. Existují jiné světy, kde se válčí na život a na smrt právě tak často, jako my provozujeme rybolov nebo sbíráme ovoce. Astérie, nemluv o jídle, mám hrozný hlad. V jiných světech existuje tolik hrdinů a tolik chrabrých válečníků. Proto mi musíte nejdřív říct, koho vlastně chcete, a já vám ho přivedu. Ale vaše přání musí být přesné, protože to mohou udělat jen jedenkrát. Vyber nejlepšího. Ne, mrzí mě to, ale to si nevezmu na zodpovědnost. Toto přání je jen vaše a proto mi jen vy můžete říct, jaké kvality a jaké vlastnosti by měl váš budoucí bojovník a ochránce mít. A co si myslíš, že vím o zbraních a o bojovnících? Tak to rozhodneme my. Chtěl bych, aby náš...
nesmíš to vyslovit nahlas. Musíš si to jen myslet, mít to ve svém srdci. Mohu si číst v tvých myšlenkách, jak je mi libo. A až skončíš, utrhneš jeden z mých lístečků. A nebude tě to bolet? Hledání znamená vždy nějakou oběť, maličká. Není to zdaleka tak snadné, jako vypít sklenici vody. Tak co? Už jsi vymyslela svoje poslední přání? Ano. Protože už nemám naději. Mám přání zemřít v míru. Výborně. Rychle! Dřív, než si to rozmyslí. Protože nemohu odejít s obtíženým svědomím z vašeho činu. Odpouštím vám. Ona odpouští nám? Opravdu. Protože vím, že jste v jádru dobráci. Vždyť i vy jste byli kdysi dětmi. Také vy jste měli maminku, která vás milovala a snila o vaší budoucnosti plné radosti a nadějí. Vzpomínáš si na svou matku? Ano, byla překrásná. A jak mě milovala. Vždycky mě svírala v náručí, když mě předtím nabančila. Měl jsem jí tak rád. O ne! Tyhle triky na mě neplatí. Já to udělám. Sama jí setnu hlavu. Já jsem žádnou matku neměla. Chci válečníka zkušeného v užívání zbraní a statečného. Ano, to mohu zařídit. Chtěl bych, aby byl inteligentní a vychytralý a aby jednal lstivě. Člověk, který umí rozkázat, ale který je dobrý ke svému lidu a loajální k nepřátelům. I to zkusím zařídit. Mázalo, i já chci mít přání. To ne, Ezolo, nejde o hru. Proč by to nešlo? Názor děvčátka věc jen prospěje, nemyslíš? Ach, vy domýšlivý muži. Slyšel jsi, můžu mít přání. Mysli na svoje největší přání. Nepokaz to. Řekni, že... Nenapovídej mi, já vím, co si přát. Chtěla bych, aby byl jako moje maminka. Aj, to je velice obtížné, děvenko. Promiň. Always. Budu se snažit ti vyhovět. Co jsi spřála? Neříkej to, kdybys vyslovila přání nahlas, nesplnilo by se. Nezlob se, že jsem ti způsobila bolest. Rostlinko, teď můžu rozhodnout já, kdo odtrhne poslední lístek? Jistě, maličká, teď je rozhodnutí jenom na tobě. Pro pánička, to je nádhera. Teď je to tedy na mě. Nevím sice, co si mysleli ostatní. Mysli na to, co si přeješ jen ty. A nemůžeš se splést. Takže můžu říct svoje největší přání? To jsme ztraceni. Tak to je velmi snadné. Já bych chtěl, aby uměl vařit. I to bude obtížné. A teď odtrhni lístek. Je to obtížné, ale hledám. Tento ne. Ani tenhle. Ten tady také ne. Tenhle. Myslím, že jsem ho našla. Myslím, že to je člověk, který vám bude všem vyhovovat. S Bohem, drahá Fantagiro, teď se tě zbavím jednou provždy.
S Bohem, černá čarodějko. Jednou pro mě budeš plakat. Přestál bys mě laskavě zdržovat svými řečmi? Co je, Hrome, zase tohle? Pravděpodobně jde o jedno z tvých kouzel. Ne, co to děláš? Počkej, ale chtáš mě. Přestaň. Hrome, kdo se mě to sem plete? Kdo si dovolil přerušit exekuci? U všech hromů, jako vždycky, mě i tentokrát unikla. Dělala jsem proto, abych byla zlá vše, co jsem mohla. Ale asi to nestačilo. Okamžitě zmrkněte u všech hromů. A tady jste, dětičky. Přináším vám přesně to, co jste si všichni přáli, ale musím přiznat, že vrátit se mi dalo velikou námahu. Už nemůžu. Neublížila si přání, jak Děti, dokázala jsem to. Zvítězila jsem. Tady mě máte, vrátila jsem se a nyní mám to potěšení představit vám princeznu Fantagiro. Princezna, to je ženská. Je, ale to je pěkné. Princezno. Co vy tu děláte, princezno? Vy nám asi nepomůžete. Kde to jsem? A kdo jste vy? To si jistě zavinila ty. Jak se to k té dívence chováš? Je to moje sestra. No a? Proto k ní nemusíš být hrubý. Právě naopak. Měl by ses k ní chovat daleko pozorněji. Ten ke mně není nikdy pozorný. Stále se na mě jenom zlobí. Za to já jsem k ní pozorný pořád. Kdo z nás udělal chybu? Nechápu, proč se tak rozčiluješ. Právě tento člověk odpovídá všem vašim přáním, proto jsem vám ho sem přenesla. A podle mého názoru budete rádi, že ho máte. To jsi ty, kdo mě pomohl? Mnohokrát děkuji. Chtěli mě zabít, zachránila si mi život. No to je pěkné. My hledáme zachránce pro nás a přitom promrháme přání na její záchranu. Chlapče, proč se zlobíš? Co jsem ti udělala? Povězte, před čím potřebujete zachránit? Nacházíš se ve světě jinde. Možná, že už si o něm slyšela. Myslím, že ano. A není to tak dávno, co jsem o něm slyšela. Ale měla jsem za to, že je to svět míru. To je minulost. Věru, že tu dříve vládl mír. Do chvíle, než přišel on. On? Kdo on? Ten beze jména. Ten, který již není. Co je? Co to bylo? Připravte Je ho! snad bouřka? Ne, okamžik, to je nějaká chyba, jsem cizinec a s vesnicí nemám nic společného. Nechte moji ženu, tak slyšíte? Nechte mě. Co pak mě neslyšíte? Říkám vám, že je to omyl. Jste umínění tulpasové. Říkám vám, že tudy projíždím a... Co se mnou hodláte udělat? Proč mě celého svlékáte? Protože tvoje šaty nejsou asi moc chutné. Počkejte, jíte snad šaty? Teď ho vyneste nahoru. Co to děláte? A teď ho pořádně umíte. Můžu se umýt sám. Chci mluvit s velitelem. Kdo tady rozkazuje? Mám pro něj návrh. Vždyť je lenová. Nejspíš vám přeskočilo. Jste blázni, co to děláte?
Takhle se nastydnu! Tomu, abys nastydl, už nebudeš mít čas. To stačí. Chopte se ho. Nevíte, že na válečné zajatce se bere větší ohled? A navíc tohle není ani moje válka. Co mám udělat, abyste to pochopili? Co pak neslyšíte, co vám říkám? A co je zase tohle? Snad zásyp? Dokonalé služby, děkuji. Co to je? Jsem snad nějaká ryba? U všech děsů to je mouka. Cože mouka? Tak moment. Snad nemáte v úmyslu dát si mě jako hlavní chod. Mám velký hlad, mám velký hlad. Kruči mi bříšek. Mám příšerný hlad. Jestli se nemýlím, měla bys umět slušně vařit. Moji milí, pokud je pravda, co mě Astérie řekla, nevěřím, že se hned tak nasytíte. A proč? Protože tomuto vpádu předcházela revolta všeho, co je k jídlu. Tak zněla věštba. Přesně tak. Ten, kdo jí, bude sněden a kdo slouží za jídlo, bude jíst. Přesně tak zněla věštba. To znamená, že už nebudeme moci nic sníst? Ne, jsem si jistá, že se to spraví. Možná už to skončilo a my to jen nevíme. A jak se to dozvíme? Jediným způsobem. Vyzkoušíme to. Máš tady nějaké zásoby? Ano, myslím, že ano. Pojďte se mnou. Měla bych tady mít koš starých jablek. Ne, bude lépe, když to vyzkouším sama. Můžeš někam schovat děti? Jistě. Děti, rychle poběžte do jeskyně. Rychle, pojďte honem. Běžte. Už se budou moci ty jablíčka jíst. A ta vrata nechte pootevřená. Šup, šup. Nebojte se. Vždyť jsou to jen jablka. Jen dobrá jablka. Teď ochutnáme, jak dobrá jsi ty. Jsou to masožravá jablka. Nikdy jsem nic takového neviděla. Buďte připraveni zavřít vrata. Zavřete vrata! Vždyť se těmi vraty prokoušou k nám. Rychle, pojďte mi pomoct. Už se sem Pozor! Astérie, udělej pod kotlem oheň. Podívej se, co mám, to by se nám mohlo hodit. To víš, že se nám to hodí. Co budeme dělat? Vrata už jsou skoro samá díra. Neměj obavy. Teď je přenechte mně. Rychle, podejte mi další meče. Tahle jablka hoď do hrnce. Větší oheň, mnohem větší. Pozor, půjdeš do hrnce. Výborný zásah. Běžte pryč, je to nebezpečné. Musíme se někam ukrýt. Úder orla. Nejsi tak špatný šermíř, jak jsem myslela. Měl jsem dobrého učitele. I tobě to jde velice dobře. Děkuji za pochvalu. Hrůza, pro páníčka. Vidíte, kolik do těch vrat prokousala děr?
teď se sem přehrnou všechna najednou. Postarám se o ně. Ještě nikdy jsem se při vaření marmelády tolik nebavila. Prosím, propusťte nás. Musíme se postarat o naše děti. Slyšíte? Prosím, propusťte nás. Přestaňte kňučet a řekněte, kam jste schoval děti. Když to řeknete, všechny vás propustíme. To ne, to jim nesmíte říct. I kdybyste jim to řekli, stejně vás neušetří. Skončíte všichni jako já, snědí vás. Nerozumím, co to všichni chcete. Jenom váš soucit. Mějte s námi všemi slitování. Slitování? Já nevím, co je to slitování. A nezajímá mě to. I když jste navenek krutý, jistě je ve vás drobek lidskosti. A kdo vám řekl, že jsem člověk? Mám takový hlad. Fantagiro, je to pravda, že jsi princezna? Ano, je to pravda. A je svět, odkud přicházíš, krásný? Mně se moc líbí. Vyprávěj mi o něm. Je plný stromů, potůčků a také hor. A pak jsou tam ti, jež miluji. A jistě už mě usilovně hledají. Mázala měl tedy pravdu. Je to moje vina, že rostlina přání vybrala tebe. Přála jsem si někoho takového, jako je moje maminka. A to nebylo dobře. Ale ano, bylo to dobře. Protože jsi mě zachránila před černou čarodějkou. Opravdu? A chtěla by se zvrátit do svého světa? Jistě, že se tam chci vrátit. Možná nepřímo na to místo, odkud mě unesli. Je mi moc líto, že jsem tě vytrhla z tvého světa, Fantagiro. Nemohu tě nutit, abys za nás bojovala. K tomu mě nemusíš nutit, Astérie. Když jsem viděla ty děti, četla jsem v jejich očích bolest a strach, ale také naději vkládanou ve mně. A potřebujete-li pomoc, udělám to ráda. I kdybys věděla... I kdybys věděla, že už se nikdy nebudeš moci vrátit do svého světa? Ale já se mohu vrátit... Ne, má drahá. Už to není možné. Věř mi. Tomu nerozumím. Použij stejného kouzla, využij rostliny přání. Už žádnou nemám. Ta byla poslední. Přemýšlej o jiném způsobu. Černá čarodějka sbírá všechny svoje síly. I mému lidu hrozí nebezpečí. Musím se vrátit. To už je teď nemožné. Jsem úplně poslední z velkého rodu. A se mnou končí i celá generace rostlin přání. A nezůstalo ti aspoň trochu síly? Ach ne, je mi líto. Už nemám jediný lístek. Mohou ti zase vyrůst. Tomu příliš nevěřím.
Smíř se s tím, Fantagiro? Nemohu přece opustit svůj lid. A ty jež miluji. Prosím, nechte mi alespoň kousek naděje. To bychom ti lhali. Vždyť nebudu mít ani sílu k boji. Budeš. Brzy zjistíš, že naše úsměvy jsou navlast stejné jako úsměvy těch z tvého světa. Ale já už se nikdy nedokážu usmívat. Dávej pozor, kropíš mě slzami. Odpusť mi, rostlinko přání. Prosím, neplač, Fantagiro. Neplač. Ty musíš být silná. Jen se podívej na mě. Ani nevím, kde mám mámu. A přece nebrečím. Ano, máš pravdu. Jsi velmi silná. Ne, co je to za způsoby věšet lidi do sítí? Hned mě pusťte. Ne, tak projevujete úctu cizinci. Přísahám, že se sem už nikdy nevrátím. Jste úplní blázni. Budu vám ležet v žaludku. Ne. Tebe na stůl nechci. Jsi pro mě příliš starý. Já se živím pouze mladým a křehoučkým masíčkem. Ještě tak. Na tobě si pochutnají mý vojáci. Usilovně bojovali. A jsou vyhladovělí. Ale proč právě já? Prosím tě, nevím, kdo jsi, ale zdá se, že jsi tady velitel a já bych ti mohl být docela užitečný. Mohu tě bránit. Zeptej se svých mužů, jak jsem bránil děti. A teď za ty drobečky obětuji život. I za přítele Mázalu. Opravdu jsi viděl mého syna? Takže Mázala je ještě naživu a mohl se schovat? Mluvil jsi s ním? Ano, je živ. Je to skutečně odvážný chlapec. A udělá cokoliv, aby tě osvobodil, paní. Počkejte, zadržte. Vida, přece jste lidský. Poručte, ať přestanou. Právě proto, abych byl ličtější, se potřebuji nasytit. Ale to ty nedokážeš pochopit a já ti to nehodlám vysvětlovat. Cizinče, takže ty máš v tomto království mladého přítele? A jistě také víš, kde se skrývá. Ano, nevím přesně, kde se skrývá, ale on ví, kde jsem já. A kdyby věděl, že jsem v nebezpečí, udělal by všechno, aby mě zachránil. To mi také. Děti v tomto království jsou velice odvážné. Děkuji ti, cizinče. Přivedl si mě k dobrému nápadu. Teď už vím, jak vylákat vaše děti. Teď už vím, jak je vlákám do pasti. A tebe nenechám uvařit. Dokonce tě vyvedu na palubu. To je od tebe, milé. A tam se budeš smažit na slunci. Vstávat! Všichni se probuďte! Musíme rychle jednat. Chtějí toho cizince nechat usmažit sluncem venku u korábu. Odkud to víš, krtečku?
Podařilo se mi proniknout na loď a všechno jsem slyšel. A poté jsem viděl, jak připravují 4 šibenice a bylo to nedaleko toho šedivého korábu. A domnívám se, když jsou ty šibenice 4, nezůstane náš cizinec v této chvíli osamocen. Potřebuji nějaké zbraně, luk, šípy. Počkej, půjdeme s tebou. Ne, bude lépe, když zůstanete tady. V tom mi nepomůžete. Kde bych mohla sehnat koně? Já ti ho seženu. Ale k boji potřebuji mužské oblečení. Myslím, že ve Starém mlýně by si nějaké vybrala. Setkáme se tedy ve mlýně. Utíkej, ale dávej pozor, jak se do toho mlýna dostanu. Já tě tam zavedu. Uvidíš, budeme tam co vyjdu. Váš svět je překrásný. Jak může být na takovém místě zlo? Máš pravdu. Předtím, než sem přišli návštěvníci v šedém korábu, byla to země pohody a míru. Ale už musíme běžet. Tudy, poběž! Tak které z nich? Tyhle ne? Ani tyhle ne? Možná tyhle. A ještě tohle. Jestli já nemám smůlu. To není smůla, ale nešikovnost. Kdo jsi? Jak to, že můžeš číst v mých myšlenkách? Jsem červotoč a jsem tady v noze od židle, kterou si právě rozbila. Jak jsi miloučký a hrozně malinkatý. Ano, je pravda, že jsem malinkatý, ale právě proto toho nesmíš zneužívat. A ne, aby tě napadlo nastěhovat se sem a chtít tady s námi žít. A hlavně se nás nepokoušej vyhnat z tohoto vzácného nábytku. Měla bys vědět, že je z velmi vzácného dřeva, které bylo vytěženo z kouzelných stromů, jež kdysi dávno rostly v těchto lesích. Ujišťuji vás, že nemám v úmyslu někoho vyhánět. Jsem tady jen nakrátko. Alespoň v to doufám. Za chvíli tady budou děti se zbraněmi, ale proč sedíš na zemi a mluvíš sama se sebou? Ne, mluvím s červotoči. Co mi to povídáš, od kdy červotoči mluví? Jestliže mohou mluvit krtci, proč by nemohli mluvit také červotoči? Dobře, ale udělali byste nejlíp, kdybyste teď na chvíli zmlkli, protože máme na práci mnohem důležitější a užitečnější věci, než si povídat se zbytečnými tvory, jako jste vy. To není pěkné, že je urážíš. Vždyť jsou ve svém domě. Ano. Omluvte ho, je trochu nervózní a ne bezdůvodně. Tady je tvůj luk, Fantagiro. A tvůj meč? Děti, neměli byste zůstat s Astérií? Ano, ale kdo by ti donesl tvé zbraně? Fantagiro, jsi připravena? Mám 4 koně. Teď běžte, musím se rychle převléct. I ty, Mázalo.
Šertu! Nechte mě! No tak křičte a proste o milost. To určitě takovou radost vám neuděláme. Nechte mě, co s námi chcete udělat? Ne! Ne! Nekřičte! Doufají, že ten křik přiláká vaše opuštěné děti! Dobrá. Když nechcete křičet vy, tak za vás budu křičet já. Dětičky tohoto světa jinde. 4 z vašich otců budou za malou chvíli pověšeni. Jsou 3, já nemám děti. Nasaďte jim smyčku kolem krku, tak budou aspoň mlčet. Nechoďte sem! Nemůžete pro nás vůbec nic udělat, je to léčka! Zmlkni, cizinče. Když nemáš děti, starej se o své věci. To je pravda. Tebe se to netýká. K čemu je ti tvoje odvaha? Nakonec tě stejně pověsí. Možná máš pravdu. Asi ze mě nemluví odvaha, ale strach ze smrti. Tak dost. Děti už se nejspíš neukáží. Najdeme jiný způsob, jak je vylákat. Povězte je. Šťastnou cestu, pánové. Vaše cesta tady končí, není-liž pravda. Co se děje? To je divné. Kdo to udělal? Který drzoun? Kdo se Zadržte je, nedovolte jim přiblížit se. Vyskoč na koně! Rychle, pospěšte se! Pojď, naskoč si! Rychle ujížděj! Lučišníci, střílejte po nich! Rychle vyskoč! Hlavně potom rytíři v purpurovém plášti, který mi pokazil zábavu! Nezastavíme. Už se, chlapče, neudržím. Zastavíme, až dorazíme do lesa u mlýna. Vždyť jsme v lese. Ale nevím, kde je vykotlaný strom. Takže ty jsi také cizinec. Poznal jsem to podle toho, jak bojuješ. Tady je, tímto stromem se stoupíme do podzemí. Víš, chlapče, dnes už nemám chuť pokoušet svůj osud. Ale děti jsou tam uvnitř. Není to náhodou také skrýš, kde ukrývají zbraně? Ano, proč? Tak to tam pospěšme. To je jiná. Umíš zacházet s mečem? Mohl bys mi pomoct? Ano, umím. Ne, že bych se chlubil, ale jsem nejlepší šermíř v kraji. V těchto krajích je to asi dost snadné. Nejspíš nejsem tak dobrý jako ty. Je vidět, že už jsi prošel nejednou bitvou. Děkuji ti za poklonu. Za koho jsi bojoval? Za sebe. Vždycky jenom za sebe. To jsi moc nevydělal. Ty snad bojuješ za peníze? Za co jiného se dá bojovat? Slyšel jsi o ideálech? Idea co? Nemluvíme stejnou řečí, chlapče. Ostatně za to, že jsi mě zachránil život. Rozhodně za to nechci peníze. Ne, jen jsem chtěl... Nemusíš mě ani děkovat. Chtěl jsem ti jen říct, že se jmenuji Aries. A jak ty? Klidně mi říkají chlapče. Dobrá. To je divné, nikdo tady není. Možná šli naproti osvobozeným vězňům. Ne. Třeba nás čekají u mlýna. To je ohromné. Musíme je jít hledat, Ariesi. Tohle je skutečný poklad. Kdo by si to pomyslel?
Astérie se sbírala všechny zbraně z království a aby je nemohli používat, skryla je tady. Tady je nepotřebují. Víš, co to pro nás znamená, že z nás budou společníci, chlapče? Ta myšlenka se mi docela zamlouvá. Nepovídej. Jen když mi pomůžeš. Dělej. Je snad chceš ukrást? Chlapče, nepřeháněj. Tady je přece nepotřebují. A co s nimi hodláš udělat? Můžeš mi to prozradit? Prodám je a budeme bohatí. Umíš si představit sladký, zahálčivý život boháče? Ne, zkus mi to přiblížit. Život bez práce. Vystavení slunci. Ve společnosti krásných dívek. Znám království, kde jsem prožil zatím nejkrásnější dny svého života. Chápeš, co ti říkám? Ne tak docela. Ještě neznáš život. Rád tě do něj zasvětím. Zatím si poznal jenom bitvy. Ale když mě poslechneš, rychle se naučíš. Znám 2 blondinky, které by pro tebe byly ochotny udělat cokoliv. Nepovídej. Pro tebe už to udělali? Pochopitelně, ano. Pro tebe nebo pro tvoje peníze? Co tě to napadá, chlapče, takto mě urážet? Nevypadám snad dobře? A mám zkušenosti. Ale troška peněz vždycky zvedne náladu. A když tohle všechno prodáme, máme o zábavu postaráno na celý život. Polož to. Odlož ty zbraně a pak zmiz. Chlapče, měj rozum. Myslel jsem, že mě pomůžeš ty lidi zachránit. Ale tebe zajímá jen, jak je okrást. Proto bude nejlepší, když odejdeš. Ale proti tomu netvorovi nic nezmůžeme. Byl jsem tam. Netají se tím, že pojídá děti. Když si pomyslím, že tě Mázala chtěl zachránit za každou cenu. Proto jsem ho také naučil bojovat. Nejsem takový, za koho mě máš. Ani ty nejsi ten, za koho jsem tě považoval. Je mi líto. Teď už mě nebudeš moci říkat chlapče. Už chápu, proč jsi mě byla hned sympatická. Ale žena jako ty by si neměla hrát se zbraněmi. Opravdu? A co by měla dělat? Měla by myslet na lásku. Kdyby tomu tak bylo, už by se zhoupal na šibenici. Nejdřív mě zachráníš a pak mě chceš zabít. Vysvětli mi proč. Protože jsem tě ještě neznala. Vždyť mě můžeš ještě poznat. Ne, nehýbej se. Tato pozice se mi líbí. Ale mě ne. Kdo je to? Co se tady stalo? Proč tady leží? Je raněný? Raději ho svážeme. Proč ho chceš svázat? Zaslouží si to. Vždyť mě zachránil život, je to můj přítel. Jediné, co ho zajímalo, byly vaše zbraně. Nevěřím ti. Tady máš důkaz. Nemám důvod ti lhát. Umíte zacházet se zbraněmi? Moc ne, ale naučíme se to. Nejspíš budu bojovat sama. Teď si odpočiň. Budeš asi unavená. Vím, že se na mě zlobíš, ale bude líp, když zůstane svázaný. Dobře, i když s tím nesouhlasím. Máš snad v úmyslu ho osvobodit?
Ne, ale jen proto, že ti musíme důvěřovat. Výborně, to mi stačí. Takže se jim podařilo uprchnout. Najednou nám zmizeli jako pára, ale jestli poručíš, budeme je hledat třeba celou noc. Ne, to nebude třeba. Dříve nebo později za námi přijdou. Jak dlouho asi mohou vydržet bez jídla? A navíc znají osud, který čeká naše vězně. Každé hryznutí hladu jim této noci připomene, jaký konec očekává jejich příbuzné a přátelé. Dříve nebo později se pokusí osvobodit je. Jistě se tady v brzké době ukážou a potom přijde i moje dlouho očekávaná chvíle. Nasycení. Co to děláš? Něco bych snědl. Mám hlad, že nevidím. Zkus si o kousek nechty. To tě nasytí. Nechápeš, že když se dotkneš té marmelády, tak tě bez milosti sní? Hej, pojď sem. Dělej. Jseš si jistý, že mě nechty zasytí? Jistě, a už běž spát. Když mě pustíš, pomůžu ti osvobodit matku. Mou matku? Ty jsi ji viděl? Ano, je na korábu. Mluvil jsem s ní. Ale nejdřív mě zbav těch provazů. Vidím, že ti mohu bezmezně důvěřovat. Pomůže mě osvobodit mou matku. Nejdřív mě dej tu dýku, Mázalo. Tak mi ji dej, prosím. Od kdy přijímáš rozkazy od ženské? Víš, že jediná věc, která ho zajímá, jsou vaše zbraně. Dej mi tu dýku. Já vím, ale teď ji půjdeme osvobodit spolu. Ano, ale nejdřív si musím promyslet plán, jinak nás chytí. Než ty si celý ten svůj slavný plán promyslíš. Víš, co s nimi udělají? Snědí je. Ale nejdřív je umí a pomoučí. Nech toho, proč to říkáš? Zdá se ti vtipné takhle vyděsit dítě? Řekl jsem mu pouze pravdu, aby věděl, co se děje. Ty stejně nebudeš mít odvahu postavit se jim sama. Ovšem, vždyť tebe jsem přece přijela osvobodit s celým vojskem. To nebylo tak obtížné. Osvobodím svou maminku sám. Kdybych čekal na ně, mohlo by být pozdě. Odsoudila si mě příliš rychle. Raději se prospí. Rozhodně neusnu, když kousek ode mě přímo na očích leží taková kráska. Chceš, abych ti zavázala taky pusu? Myslím, že se ti líbím. Nepovídej. Jinak by ses určitě nerozzlobila a nesnažila se mě zneškodnit všemi těmi provazy. Ariesi, tohle na mě neplatí. Jsi obyčejný zloděj a k tomu domýšlivý. Ano, a mám ještě spoustu dalších špatných vlastností, ale proč jsem takový? Nevíš? Tak přemýšlej. Měl jsem příkladného otce? Ne. A milující matku? Ne. Nevím ani, odkud přicházím. Jak potom mohu vědět, kam jdu? Nemám dům, kde mě očekává milující rodina, nemám vůbec nic. Neměl jsem nikdy nic a všechno, co jsem se naučil sám. Nesnaž se mě dojmout, Ariesi. To ani nejde, protože princezna si život, jako je můj, nedovede představit. Pověz, jaký byl tvůj život. Nikdy jsi nemusela nic vydobít. Vždycky ti sloužili, ctili tě a milovali, protože jsi vyrůstala obklopena láskou. Není to tak? A ani netušíš, jak moc mi teď chybí. Potom nechápu, kvůli čemu riskuješ život. Chceš snad lásku celého světa? Nestačí ti to, co máš?
Proč se nevrátíš zpátky? Kdybych jen mohla. Počkej, kam zase jdeš? Já jsem to nemyslel zlé. Proč se tak smutně díváš? Myslím na svoji lásku, na své království a na ty, jež miluji. Moc ti chybějí? Hrozně moc. A bolest, kterou cítím, mě bere síly k boji. A kdyby tě ta bolest přešla, cítila by ses pak klidnější? To zcela určitě, ale to je nemožné, protože ta bolest je částí mě. Co mám udělat, aby tě přešla? Bohužel mě už není pomoci. Vše je ztraceno. Už nemám místo, kam bych se vrátila. Už nemám naději. Ale teď máš přece nás. Jenže až všechno skončí, bude to pro vás jen jako hrozný sen. A co bude ze mě? Nezbývá mi, než se s tím smířit. Je to pro mě zlá představa. Smířit se s tím. Odpusť mi. Nechtěla jsem tě rozesmutnit. A slibuji ti, že zítra už se budu zase usmívat. Tato vůně je mi povědomá. Ano. To je skutečně vůně pěkného chlapečka. Ten bude opravdu dobrý.
Možná už hladem fantazíruji. Asi jde o představy. Ne, skutečně ho cítím. To je opravdu vůně krásného, vonavého, čistého chlapečka. Kde pak jsi, ty můj čistý chlapečku? Kde pak jsi? Cítím tvou růžovou právě umytou kůži. Cítím tvou pěknou vůni. Ne. Teď mě zmizel. Takže je to opravdu z hladu. Teď zase cítím zápach špíny. Jak odporné. Je to hnusný zápach. Ale to není jen tak ledajaká špína. To je přece vůně špinavé kůže dítěte. Stejně si ho umiju, než si ho připravím. Blázním snad, můj nos ke mně mluví naprosto nejasně. Cítím ty děti všude. Čisté, špinavé. Ne, čisté. To je čisté dítě. Ale ne, zase zmizel. Kde jsi, čistý chlapečku? Co pak děláš? Hraješ si se mnou? Stejně tě najdu. Jsi snad neviditelné dítě? Kde se přede mnou schováváš? Tady. Teď zase cítím toho druhého, toho špinavého. Konečně se nasytím. Co je? Astérie, můžeme Fantagiro zbavit bolesti? Jaké bolesti? Myslí na svůj svět a smutek jí způsobuje velké utrpení. A ta bolest ji oslabuje. A proto má obavy, že zítra nebude pro boj dostatečně silná a nezvítězí v něm. Musí zvítězit. Já vím, ale když ji nezbavíš té bolesti... Tak dobrá. Nemůžu je najít. Ta moje děravá hlava. Tady jsou. Pojďte. Pijavice paměti. Páni, ty jsou směšné. Určitě to pomůže. Pijavice paměti vysávají jakýkoliv cit vážící nás k minulosti. A člověk potom všechno zapomene? O ne. Vzpomene si na všechno a na všechny. Ale zapomene na to, co k ním kdy cítil. Osoby a skutečnosti zůstanou,
ale vzpomínky na city, které k ním cítil, zapomene. Přirozeně, že se zároveň vymaže i bolest. Půjdeme se jí zeptat, jestli je chce? To ne, nemyslím, že by je chtěla, ale jsem si jistá, že bez toho trápení bude bojovat lépe. Teď počkej tady. Myslím, že bude nejlíp, když to neuvidíš. Odpusť mi, Fantagiro. Co mi to děláš? Ano, vím, že se na mě teď zlobíš. Ale zítra si už nevzpomeneš ani na ten vztek. Od zítřka budeš daleko vyrovnanější, ale stále budeš schopna lásky. A hlavně zůstaneš v tomto světě s daleko klidnější myslí. Ne, já nechci. Vzpomínky na minulost tě od této chvíle opustí. Ale nestratíš je, protože budou pohlceny těmito malými živočichy. A já je pro tebe uchovám.